This is not a free world, just a free market. Red flag on the floor became a red carpet. It's not a free world now, it's just a free market. Red flag on the floor now became a red carpet. Ahoj, ahoj, kupředu levá kamarádi, tak koho budete letos volit? Já se přiznám, že pro hyenu je to letos mimořádně obtížný, hlavně skloubit preference ve vnitřní politice, ekonomice a v zahraniční politice. Když v jedné straně mi odpovídá ekonomika, tak mi neodpovídá zahraniční politika a naopak, tak já nevím, no, já bych si přál nějakou dobrou levicovou politiku, odsouzení války v Gaze, ale zároveň ne jít na ruku Rusku. Nevím, no. Jedna věc, je to takové jako vyhrocené hodně. Já mám pocit, že je to hodně vyhrocené letos. Možná by bylo fajn tu politiku nějak jako kultivovat, ale nevím jak, no. Jak se rozhodujete vy? Máte nějakou metodu? Nemohl bych ji vidět? A je to hod mincí, nebo? Nebo kroužkujete osobnosti v rámci jednotlivých stran? Tak mi napište, dejte vědět. No, dneska je to takový kratší, moc to není ani podcast, ale mám spíš víc otázek než odpovědí, tak co dál, přátelé? No, kupředu levá.